Dělám tak hraje, mám nechci říkat, mám já štrava. Oj, Paolo. Mám jí na to sám. Právo to je ty a vaše jak se dopadne. A vy jste takový ženský, to nebudou nevím. Podívejte teď. No je to tam. Je to tam všechno. To bylo jenom ale jako, hele, ona ti nemůže. Podívejte se, Peštová rodina, jak grilluje. Milan bude na YouTube s Monikou. Keze Monika Dick. Keze Monika se Rambino Lomas. Normálně pere maso lidi. Tady se ksíček bude dělat, Milan. Dneska budete na YouTube, já vám dám. Moniko, budete na YouTube. Já vás tam na YouTube. Já vám dám, počkejte. Na rodinu. No kde jsi? Já tě zbiju s tou lahví, vemu po hlavě a uvidíš, člověče. To se dopravně hlava, tak ti řeknu si dopravně. Hlavně hlavy si. Teď hodí. To je do klidu, vole. Ahoj, čau, čau. Ale něco ti dala. Vole, vypřestan tu, co Co jsi říkala, Věro? netoč to. Vyjda do penetrace, laskavě ho nechcej. Ale vyberte mi ho, dělej tu. Celý den se původný. To je familie Peštová. A tady je švager. Josef Horvat. S pelema na kysele. A to je segra. To je Tronga. Kapitánka pluku. Dig můj sa od toho, dig. Mám sám. Jo. Helena Vondráčková. Na YouTube půjdeš. To je můj bratranec. Peťa. To je můj přítel Jarda. Segra Kikina. Segra. Tohle je švagrová, co grilluje. Tam to je brácha. A to je švagrový táta, tady tenhle malinký človíček. Čertík Bertík. A tohle je můj švagr, tamhle ten za ním. A tamhle to je taky můj švagr. To je můj táta. Ne, on to dá na YouTube, to je takový magor. A proč bych to tam nedal? Velebnosti. Co jsi si říkal? A jste tam, jste ve skrytý kameře. A Dick táhle ta hubu, co dělá, Dick můj. No, to je gáčík. Bude z ní gáčovka. Je to pravda, Dick. Táta, co ti řekl, ten chraponko, pošli mi si tak. Takový máte to na filmu. Jsem chtěla, jsem ti říkala. Co přestaň? Co ty tady budeš říkat? Co ty by ho obíla? A to je segra růžena. To je ta naše talpa. Ona pije semtek s vodkou nebo s čím. Ona ráda bumba. A ty ne, že? Podívejte se, Dick na ní velká herečka. Dick velká dáma kredenční. Dejte jí vodku, tak. Ten Dick půjde minč. Budete na YouTube, holky. Budete na YouTube. Chtěla si tady máš. To máš dvojícího. Eva, vystřídám tě. Já ne, tě vystřídám, pojď si se noc nepojď, Milo. Já tě vystřídám. Nechal to vyžrat. Tak je rovněla kača. Máš pivo, Milo? Skočím mu tam pro pivo. Teď jsem tam byla. Můžeme taky kina, běž pro pivo. Píchá mě. Růženou zemí pivo. Já nerozumím pivo. Nepálí se ti to, Milane? Teď jsem byla. Čím to políváš, Milane? Vodou? Takže dneska jsi to odsral ty, jo? Já každý jde. Fakt?
Kámo, tady je pivo koupený. Ty vole, počkej, kolik máte potů? Hele, kromě tam má tolik pít. A tam je přítel. Jaký je málo pesky, Peťo? Mám, co měl. Hej, Divinovka! Ne padneš. Monika mi udělala. Zadkem dáme to. Co jsi říkal? Chtěli by to spolu. Co ty chceš? Víš co? Románek s nimi, tak jsem říkal všechny lidi. Tak Jaro, stopkou, jo? Jo, už mi neuloží. Stopka. Chcete čtvereček.